A dalším přihlášeným do panelové diskuze je magistr Tomáš Jaglovský, poradce střídavky pro zahraniční problematiku. Vážené paní senátorky, vážení pánové, vážené dámy, děkuji za možnost vystoupit. Nazval jsem svůj příspěvek Bezradnost českých institucí při rodičovských únosech dětí a tuto bezradnost bych chtěl ilustrovat na konkrétním extrémním případě, kdy je dítěti upírán kontakt s jedním rodičem a bohužel z vlastní hořké zkušenosti. Jsem otcem 4letého syna Mirka, českého občana s trvalým bydlištěm v Praze, kterého má manželka, španělská manželka, podotýkám s českým trvalým pobytem, už podruhé unesla do Španělska. První únos začal v červenci 2010, kdy synovi bylo něco přes rok, manželka se tehdy nevrátila z návštěvy své původní rodiny. Než se mi podařilo prokázat, že šlo o únos a španělské soudy jsou nepříslušné k rozhodování o výchově mého syna, uběhl rok. Během tohoto roku jsem svého syna nemohl vídat a český soud, kterému jsem podal návrh na svěření syna do své péče nebo alternativně do střídavé péče, pokud by to situace umožňovala, v prvním roce řízení svolal 2 jednání, dlouze přemýšlel o své příslušnosti a nepodnikl nic k tomu, abych mohl syna vídat, natož vychovávat. Další rok se manželka se synem vrátila do Prahy a mé vztahy se synem se rychle obnovily, i přesto, že mi v kontaktu s ním občas bránila a české soudy to přehlížely. Dosti mne šokoval odvolací městský soud v Praze, kde trojice soudkyň zúžila můj kontakt se synem na 2 dny měsíčně. Je pro mě nepochopitelné, proč 2 rodiče, kteří žili ve stejném městě, měli předběžným opatřením rozdělený čas strávený s dítětem během 1 měsíce v poměru 28:2. Obzvláště za situace, když obvodní soud pokračoval v řízení tempem 2 jednání za rok. Soud tedy vyslechl oba 2 rodiče, určil soudní znalce a ihned poté, co manželka zjistila, že v České republice není zdaleka automatické svěření dítěte matce, jak by tomu bylo ve Španělsku, našeho syna unesla podruhé. Od tohoto druhého únosu proběhl právě rok. Během té doby jsem syna viděl jenom jednou na několik hodin, více mi manželka neumožnila, protože vytrvale nechci souhlasit s tím, aby byl svěřen do její péče a zůstal ve Španělsku. Český soud odmítl několik mých návrhů, aby nařídil synův návrat domů, kde bychom syna vychovávali jako oba rodiče. Španělská justice dodnes nevykonala exekuci na můj styk se synem do doby, než český soud rozhodne. Manželka se tak po svém druhém únosu cítí bezpečně pod ochranou španělské justice, která nedodržuje mezinárodní úmluvy. Shrnuli postup českých institucí, tak policisté ze služebny na Barrandově mě posílali na služebnu na Žižkov, ti ze Žižkova zase na Barrandov. Poté se obě 2 služebny domluvily a jedna se mnou sepsala oznámení o únosu, které odložila se sdělením, že se mám obrátit na soud. Soud na sklonku 3. roku řízení stále nedošel k rozhodnutí, své dítě nevidím, únoskyně soudní usnesení nedodržuje, dítě nepředává, ani když jsem si přijal do Španělska, na nařízená znalecká zkoumání nepřišla a vzkázala, že ani nepřijde. Čili ukradnete-li v české samoobsluze housku, tak jste zloděj a podle toho se s vámi zachází. Ukradnete-li v české rodině dítě, byť své vlastní, a unesete-li ho nezákonně do zahraničí, je to pro naše instituce v pořádku. V řadě zemí je únos vlastního dítěte trestným činem nebo aspoň pádným důvodem pro svěření do péče druhému rodiči. V České republice nikdo nic neudělá a tak pro své dítě jsem takový nějaký virtuální otec, který se občas objeví na Skypeu. A proto vás, vážená paní předsedkyně, v zájmu podobně postižených dětí vám navrhuji, abyste s kolegy podobným situacím legislativně předcházeli. Například, abyste prosadili, že se rodičovský únos bude posuzovat jako trestný čin nebo jako porušení rodičovské dohody a hlavně bude impulsem pro české soudy, aby v případu rozhodovali rychle. Únosů do zahraničí, do států, jež neplní mezinárodní úmluvy, je u nás více, protože hranice jsou otevřené, lidé cestují, pracují, studují v zahraničí, logicky se přitom i seznamují a z těchto vztahů se pak rodí děti. Pomocí podobně postiženým dětem i rodičům by podle mne mohlo být, i pokud by se zákonodárci a ústavní činitelé podobnými případy zabývali. Upozorňovali na ně při svých mezinárodních jednáních a trvali na dodržování práva a mezinárodních úmluv. Napsal jsem o svém uneseném synovi 2 poslancům, ale ani jeden z nich mi neodpověděl. Možná, že kdyby se obrátili na své zahraniční protějšky nebo na další instituce, tak by to pomohlo. Děkuji za pozornost.